Jsme opět na Tiger Stage, no a konečně po celém dni tady máme finále mistrovství Republiky České a Slovenské ve hře FIFA. Ze 32 těch nej tady máme konečně už jenom dva nejlepší hráče. Čeká nás tady na Tiger Stage a samozřejmě na streamu El Clásico, protože bude hrát Real Madrid versus FC Barcelona. Uvidím, jak to nakonec dopadne. Samozřejmě ani tentokrát nebude chybět profesionální komentář, takže já už Mike předávám Mikeovi, on už vám všechno řekne sám. Já děkuju za slovo. Já bych se když tak v počátku představil. Děkuju za aplaus. Fifaři a kamarádi mě znají pod Michaelem, jinak veřejnost pod jménem Michal Jinoch. Sedím tady proto, že už nějakou dobu se tomu komentování věnuju profesionálně a to konkrétně na stanici Nova Sport, takže možná ten hlas poznáváte. Každopádně nejsou tady kvůli mně, ale kvůli těm dvou chlapcům, kteří se sem probojovali po strašně těžkém průběhu a nervům. Já to taky znám, jednou jsem se mistrovství účastnil toho finálového turnaje a není to vůbec žádná sranda. Takže po mé levici sedí Jakub Valvoda, neboli Valvy. A po mé pravici Martin Strnad, neboli Koby. Tak hned z počátku vidíme, jak je rozložená atmosféra v publiku, kdo má větší podporu, je to Valvy. Samozřejmě budu používat jenom ty přezdívky a já si myslím, že kluci, že můžete pomalu, ale jistě jít stavět svoje sestavy. Samozřejmě potřeba ocenit taky to, že kluci zase tenhle rok se museli za nějaký týden, dva týdny žít s novou Fifou. Ať už chvíli, kdy hráli demo, nebo pak plnou hru hned po tom, co vyšla, protože samozřejmě většina kvalifikace, no celá kvalifikace probíhala ve FIFA 16. A jak už to tak bývá, tak FIFA 17 je úplně jiná hra. Možná na pohled vypadá stejně, ale věřte tomu, že jak vezmete ovladač do ruky, tak se musíte učit některé věci znova, všechno reaguje jinak a prostě hráči to mají strašně těžký, obzvlášť když bojují o titul mistra České a Slovenské republiky. Jak vidíme, Valvy volí takovéto úzké rozestavení, 4-1-2, 1-2. Viděli jsme to tady na turnaji hned několikrát, zatímco Akoby bude hrát rozestavení 4-2-3-1, bude spolehat na Suareze, zatímco Valvy na hrotu na rychlostní typy Bale a Ronalda, Benzema na podhrotu. Kluci, nebudu vás zdržovat, můžeme jít do hry. Jsem strašně rád, že nevidíme proti sobě dva stejný týmy, kluci mi udělali radost. Protože pokud si pamatuju správně, když jsem naposledy komentoval finále mistrovství České republiky, tak to byl Real versus Real a věřte, že se to strašně blbě komentuje. Samozřejmě nebudeme hrát za deště, když už se nám tady rozsvítilo sluníčko. Možná jste si všimli, že jsou vypnuté ruce a vypnuté také zranění, protože FIFA si občas dělá, co chce a občas bývá hodně nefér zrovna u těch dvou věcí, proto se na těch progamingových akcích tyhle ty v uvozovkách pravidla vypínají. Každopádně první zápas je před námi, Valvy má výkop a zápas finále mistrovství České a Slovenské republiky nám právě začal. Valvy tady hraje za bílý balet, zleva doprava v bílých drezech, Koby samozřejmě za Barcelonu. První obraný zákrok Gerarda Piqueho a Arda Turana posílá balon na Messiho. Tady se ale zadrhl na půjící čáře, jenomže rozhodčí odpískal, nedovolený zákrok. Koby tady bude rozehrávat, ale tohle samozřejmě není pozice, ze které by se dala hned přímo ohrozit branka. Bude to chtít nějaký postupný útok, Mascherano vydal. Iniesta, Koby se hned může dostat do vápna, tady je Lionel Messi. Zkusil ještě najít Ardu Turana, jenomže ta přihrávka nakonec byla až moc dlouhá a Valvy bude vykopávat. Keylor Navas se o to postará. Keylor Navas, ať už za něj hrál kdokoliv, tak tady čaroval. Teď Valvy byl blízko k tomu, aby se poprvé dostal do golové příležitosti. Ještě může pokračovat, tak se Modrič. Valvy nebude zahrávat rohový kop, teď trošku překvapivě. Vypadalo to, že hráči Barcelony se jako poslední dotkli balonu. Messi se sice dostal k míči, ale dlouho ho neudržel.
James Rodriguez, Bale, dobře se uvolnil a tady je Karim Benzema, který se dostane do zakončení a dává gól. Valve vede 1-0. Tak to je bleskový úvod, hned 9. minuta a Valve se dostává do vedení. To může být důležitá psychologická výhoda. Platí to jak v reálném fotbale, tak i v tom virtuálním. Samozřejmě ale Kuby má dostatek času na to zareagovat a určitě se o to pokusí. Turan vydal. Je Rakitic, ale jeho přihrávka nenašla Lionela Messiho. Valve může jít znovu do protiútoku Ronaldu. Měl hned dvě varianty, Benzemu nebo Bale, a nakonec se k němu od Benzemy míč vrací. Teď už ale znovu Karim Benzema, otevírá se mu tam prostor, ale ten zkušeně zavřel Jordi Alba, který je momentálně v reálném životě zraněný. Odnesl trošičku ostřejší zápas Itálii včera v kvalifikaci na mistrovství světa. Valve teď vysunul pressing a těží z toho Cristiano Ronaldo. Už je v pokutovém území, mohl by se pokusit vystřelit, ale Gerard Piqué výtečně zasáhl a Kobe může vyrazit do protiútoku. Rakitic, Suárez, Messi. Teď to vypadá na kombinaci právě těchto dvou úderných S Barcelony. Nakonec se míč posouvá ještě k Turanovi. Karim Benzema se zapojuje do obrané činnosti, vydal. Na Messiho si počíkal Sergio Ramos. Na druhé straně to opět zkoušel Gareth Bale, ale i on byl ubráněný a tak je tu zase Messi na druhé straně, jenomže jeho přihrávka na Suáreze nebyla přesná. Valve tak může opět zkoušet své štěstí. Casemiro, Ronaldo, James Rodriguez, Bale a tady je otevřený prostor pro Ronaldo, další šance, Cristiano Ronaldo byl ale vytlačený jedním z obránců, skvělá práce Kobeho defenzivy a skóre zůstává ve 22. minutě 1-0. Suárez, Barcelona se teď může pokusit vyrovnat, Arda Turan ale narazil na Marcela, který si připsal čistý zákrok a Valve tak může znovu vyrazit dopředu, po levém křídle to zkouší Gareth Bale, je tam u něho Mascherano, Bale to zkousil technicky, ale ukousl si moc velké sousto, Turan, Messi, viděl na pravé straně, vydala, ale až na podruhé, k němu dostal balon, to už se stihla obrana Realu trošičku sformovat. Ať Messi výborně zpracoval patičkou, nakonec ale přeci jenom ten poslední kontakt s míčem nebyl ideální. A je tu další protiútok, Bale. Ale Gerard Piqué zatím pracuje hodně zkušeně. Až na tu první akci si počíná opravdu výtečně. Turan. Tady je opět Lionel Messi. Ten je samozřejmě ve FIFA hodně kvalitní, stejně tak jako v Reálu, ale potřebuje přeci jenom i v tom virtuálním světě podporu od spoluhráčů a té se dočkal, nakonec akci zakončoval Suárez, ale Keylor Navas znovu zasáhl. Teď ale pozor na rohový kop, míči se znovu dostává Suárez a zase zasáhl Keylor Navas. Valve zkouší rychle rozehrát, Bale se ale k tomu míči nakonec dostane. Měl tam trošičku štěstí. Výborně, Luka Modrič, má tam Ronaldo, který také dostane balón, další šance Valveho, Ronaldo, fantastický zákrok, ale ještě dorážka, neskutečný obraný zákrok, myslím, že Jordi Alby, Valve bude zahrávat ten rohový kop, tohle mělo být 2-0, ale Kobe teď neskutečně zasáhl. A Claudio Bravo ho podrželi při hlavice Cristiana Ronalda. To jsou věci. A Mes Rodriguez, Valve už se zase tlačí dopředu, znovu má prostor Ronaldo, ale zase tam přišel výtečný defenzivní zkus a střela Valveho vyšla v ní več. Naopak útočí Iniesta, Rakitic, Kobe má výhodu, jenomže tahle přihrávka na Suáreze přišla pozdě, ten prostor se tam zavřel. Ronaldo, obralo balon Piqueho, Ronaldo, Valve ještě zasekl, nakonec míč u Jamese Rodriguez, ten už ale nedokázal zakončit. Míč se od jeho kopačky jenom odrazil do rukavic Claudia Brava. Tak to na druhé straně může znovu zkusit Messi, zatím to bere na sebe. Stále Messi, Suárez, výborně, Rafael Varane. Valve zatím na své polovině Kobeho nepouští do vyložených příležitostí, což je samozřejmě dobrým počínáním k úspěchu v samotném finále. Teď ale Kobe bude mít k dispozici standardní situaci a z tohohle se samozřejmě golová akce dá vymyslet. Tady to nevypadá na přímou střelu, ale uvidíme, co Kobe vymyslí.
Neymar nakonec přeci jenom centruje, Marcelo tam zasál ještě před Navasem, ale míč je stále ve hře a Navas si tentokrát pro něj došel sám. Nakonec to bude vazování pro Barcelonu, takže Kobe ještě stále může vymyslet nějakou nebezpečnou akci. Vazovat bude Mascherano, ale zatím se mu nikdo nenabízí. Tak nakonec svýho Zašina vydala, Barcelona stále drží balon, tady je Iniesta, Messi, narazil zpátky Iniestovi, znovu Messi, Iniesta, nádherná akce a je vyrovnáno. Nastavení prvního poločasu a Kobe se prosazuje, Andres Iniesta byl na konci nádherné akce, kdy kombinoval s Lionelem Messim a začínáme od znovu. Valvi vydržel ve vedení zhruba nějakých 38 minut, ale teď se bude muset znovu snažit, aby se dostal o ten krůček kupředu v prvním zápase. Finále mistrovství České a Slovenské republiky ve hře FIFA 17. Snažit se ale o to bude muset až ve druhém poločase, ten první nám totiž skončil. Vidíme, že Valvi byl aktivnější, měl více držení míče, byl aktivnější, co se střelby týče, ale to ve FIFA někdy nerozhoduje. Jsme tady viděli pár zápasů, třeba Dida zmiňoval, že měl obrovskou střeleckou převahu, ale soupeř dokázal třeba i 100% využít své dvě střely a jeho soupeři bylo 20 střeleckých pokusů k ničemu. I taková umí FIFA být. Teď pozor na roh Barcelony, ale na vás zatím zasahovat nemusí. Neymar dokázal naservírovat Bondo vápna a teď trošičku šťastný gól, ale Kobe vede 2-1. Otočka v tomhle zápase od rasotečku, Javier Mascherano se zapisuje do střelecké listiny. Pro Valviho dobrá zpráva, že ten gól přišel hned na začátku toho poločasu, takže stále má dost času na to zareagovat. Podobně jako se to podařilo Kobemu v první půli. Marcelo. A teď už zase útočí Kobe, vydal. Proniká po pravé straně. Suárez. Teď hlouby pole. Odpískaný faul na Lionela Messiho, ne. Tak ještě to zatažení za Luise Suáreze potrestáno touhle rozehrávkou, ale Kobe teď doslova selhal. Carvajal. Ten byl v prvním poločase úplně neviditelný, ale samozřejmě i on umí podpořit ofenzivní snahy svého týmu. Uvidíme, jestli ho Valve využije. Teď si ale musí dávat pozor znovu vzadu. Výtečně, ale Sergio Ramos. Ale přihrávka, ale nebude mít oči nakonec, ale Valve prodral k tomu balónu a Bell může vysunout Karima Benzemu, ten tam není zrovna v ideální pozici, Javier Mascherano dokázal francouzského ostrostřelce ubránit. Turan. Neměl komu, zkusil to přes Modriče a to nebyla dobrá volba, ale ani Valve mu se nepodařila rozehrávka, dobře ale zapresoval a znovu získal balón Ronaldo. Bale. Snaží se protlačit do střelecké pozice, ale Piqué před něj dostal tělo a to bylo v tomhle momentu rozhodující. Tady je Messi, Turan, vydal, odehrána je hodina herního času, Kobe stále vede 2-1, teď se znovu prodírá do pokutového území, zajímavý centr, ale Valve tentokrát zasáhl ještě, ale Rakitic, výtečně Benzema. Ten se z toho podhrotu stahuje dost často do defenzivních pozic a vypomáhá stoperům a teď z toho Valve může vytěžit zajímavý protiútok. Bell se včas zvedl ze země, ale ani tohle rozhodčí neodpíská jako nedovolný zákrok. A tak může Kobe znovu zautočit. Neymar ale neprošel přes Carvajala. A navíc Valve vybojoval vazování. Teď ale zase sporný moment. Vazování tentokrát přiškunuté Barceloně. Iniesta. Messi, znovu Iniesta. Kombinace těchto dvou už dnes znamenala jeden gól, teď ale Valve úspěšně odbránil tuhle spolupráci a tady je prostor pro Ronalda, obrovská šance, ještě přihrávka na Bale, který netrefuje prázdnou branku. Tohle by mohlo Valve litovat. Ale tohle se stává i v Realu. Dneska v noci jsem komentoval zápas Uruguay-Venezuela a spoluhráč bývalého fifaře Jakuba Jangta Sudinéze za Venezuelu netrefil úplně prázdnou branku a tam to mohlo Venezuelu mnohem více mrzet.
Na začátku 70. minuty Kobe může potrestat nevyužitou šanci Valviho z této standardní situace. Turan opět centruje, ale Marcelo byl připravený. Valvi se ale stále musí dávat v defenzivě pozor. Carvajal. Valvi se snaží vykombinovat a se štěstím se k němu odrazil míč Ronaldo. Benzema. Ale Barcelona je stála v hodně hojném počtu, tohle bude mít Valvi těžké. Bude z toho jenom odkop od branky. A Valvi mu samozřejmě začíná hodně rychle utíkat čas. Připomínám, že kdyby zápas skončil remízou, tak se pokračuje klasickým prodloužením, tedy 2x15 minut. A kdyby se ani v něm nerozhodlo, tak by následovaly penalty. A ani to samozřejmě nebude konec, protože se nehraje jenom na jeden zápas. Pokud se nic nezměnilo, tak se hraje systémem BO3. Ronaldo. Ještě míč Valvi na chvíli udržel. Morata. Vázquez byl faulovaný. Tohle už se pískat musí a Valvi dostává výtečnou příležitost. Tohle je skvělá střelecká pozice. Uvidíme, jestli Valvi stihl nadcvičit ty standardky, které jsou také předělané ve FIFA 17. Ronaldo trefuje zeď, ale ještě se k němu míč odráží zpátky. Už je v pokutovém území, jenomže tahle přihrávka zamíří jenom ke kopačkám Barcelony. Suárez. Jordi Alba. Valvi mu zavřel prostor, Kobe tedy zkusil projít přes střed, ale tam byl přeuštěný prostor a hráči v bílých drezech. Morata. Valvi poslal na hrací plochu čerstvé síly, které by mu měly pomoci pozlobit Kobeho. Samozřejmě pomoci mu vyrovnat, alespoň vyrovnat do 90. minuty. Stále ale Valvi nesmí zapomínat na defenzivu. Turan. Iniesta. Znovu narazil na Marcela, tohle byl čistý zákrok a Valvi může otočit hru. Morata. Bale. Opět tam byl dobře postavený Andrés Iniesta a po jeho skvělé práci Barcelona rozvinula tenhle útok. Suárez. Dobře se uvolnil, už by mohl nahrávat, což se také stalo. Neymar ve vápně měl Messiho, ale Valvi výborně zasáhl a odklidil míč na rohový kop. Ten rozehrává Neymar nakrátko. Rakitič. Prodral se do pokutového území. Tady je Piqué, který jen těsně minul. Obrovská šance Kobeho pravděpodobně rozhodnout první zápas v finále. Ale ta střela se jenom téměř otřela o levou tyčku na Vasovy branky. Na druhé straně Gareth Bale a Valvi se dostává do šance. Vypálil, trefuje břevno. Teď měl Kobe štěstí. Nádherná rána Garetha Balea, žel pro Valviho, neskončila v síti. A tahle přihrávka tam mířila přesně mezi dva hráče Reálu. Vazování pro Barcelonu. Poslední dvě minuty hrací doby, ty budou utíkat pro Valviho hodně rychle. Musí se co nevědět dostat k balonu, jestli chce ještě zaútočit na vyrovnání, což se mu podařilo a tam se otevírá prostor pro Cristiana Ronaldo. Ronaldo už je ve střelecké pozici, ale netrefuje bránu. Obrovská šance Valviho v 90. minutě, ale stav zůstává 1-2 z jeho pohledu. 4 minuty se nastavují. Valvi nesmí už Barcelonu pustit k balónu, naopak musí se ocitnout, co nevidět, v blízkosti pokutového území, jenomže Morata nezvládl tu kličku. Souboj jeden na jedno s Rakitičem a vypadá to, že Kobe si první zápas pohlídá. Neymar. Suárez, tohle pro Kobe už vypadá dobře. Valvi se ještě dostal k míči, jenomže rozhodčí ukončuje první zápas v finále. Kobe se ujímá vedení 1-0 na zápasy po těsné výhře 2-1. Ale Valvi má stále šanci na to stát se mistrem České a Slovenské republiky. Musí ale teď vyhrát dva zápasy v řadě. Pokud se tak nestane, titul získá Kobe. Valvi by potřeboval určitě podporu publika, slyšet své fanoušky. Druhý zápas nám začal, oba hráči zvolili stejné sestavy.
Uvidíme, jestli nám jeden z hráčů předvede opět nějaký rychlý gol. Suárez. Dobrá práce v podání Sergio Ramose. Ten se ale v zápětí nechal obrat, balon a musel znovu zatáhnout zpátky, ale míč se mu podařilo vybojovat zpět. James Rodriguez, odpískaný faul. Valvy bude rozehrávat. Marcelo. Ještě jednou se dostává k míči, jenomže teď schází Valvyho kombinaci přesnost. Turan, Suárez, míč se odráží zpátky k Vidalovi, znovu Alba, Messi, Iniesta, Messi, Neymar, tam se otevírá prostor pro přihrávku, ale včas se dokázal vrátit James Rodriguez a jeho návrat vypomocí defenzivě teď byl klíčový. Na druhé straně se otevírá prostor pro Valvyho, tady je Cristiano Ronaldo. Ještě jednou se k němu vrací míč, Ronaldo v obrovské šanci dává gol, Valvy se stejně jako v prvním zápase ujímá vedení, tentokrát na začátku 11. minuty a přiblížil se k návratu do finále. Viděli jsme ale, jak dopadl ten první zápas, Valvy si tentokrát nesmí nechat utéct své vedení. Ronaldo. Už to vypadalo, že se utrhne obráncům, ale dobře tam Kobe dokázal zasáhnout Turan. Ještě jednou se k němu vrací míč. Teď se dokázal na pravé straně uvolnit Rakitic. Prodral se nakonec až té přihrávce Suárezovi, ten už ale nikoho ze spoluhráčů nenašel. Na druhé straně souboj Bale s Pickem. Bale byl úspěšnější a Valve by teď mohl vykombinovat útočnou polovinu. Znovu Bale, Ronaldo, výtečně to provedlo, je tam ještě Karim Benzema, Ronaldo to bere na sebe, protere se ke střele, nakonec ne. Claudio Bravo byl včas z branky a nedovolil Ronaldovi zakončit. V 18. minutě tak zůstává skóre na stavu 1-0. Iniesta. Dobrá práce Modriče, ale míč se zase odráží na kopačky Barcelony. Alba. Výborný obranný zákrok. Valvy ale bude muset bránit rohový kop. Piqué se tam tlačil v hlavice. Valvy to alespoň pro tuhle chvíli zvládl. Iniesta. Alba. Suárez, ten se umí obtočit kolem hráče. Nakonec přihrál Albovi a ten se nakonec máhle mi dostal do zakončení. Nakonec míč v pohodě sebral Keylor Navas. Valvy teď ale jenom odkopává balony do bezpečí. Koby teď tluče na vrata, Messi se dostává do slibné příležitosti, na vase venku z branky a tohle je obrovská šance, která končí vyrovnávacím gólem. Žel pro Valvyho, Rafael Varane na brankové čáře nezareagoval na tu střelu do odkryté klece a Ivan Rakitic, jestli dobře vidím, srovnává v 25. minutě na 1-1. Koby tedy stejně jako v prvním zápase vyrovnává, tentokrát se mu to podařilo ještě rychleji. V tom prvním duelu to bylo až v závěru prvního poločasu. Teď Valvy daroval Kobimu další balón, Neymar. Bránil tam Sergio Ramos a nakonec úspěšně. Bale, Modrič. Bale dostane balón zpátky, ale Barcelona je vzadu v celkem hojném počtu. Byl ale nakonec vysunuje Ronaldo, tohle vypadá hodně zajímavě. Ronaldo to zkusil akrobaticky, ale bohužel pro Valvyho trefil jenom tyč. Máme za sebou téměř půl hodinku, všechno je vyrovnáno ve druhém zápase, ale připomínám, že Kobe vede 1-0 na zápase a kdyby se mu podařilo tenhle zápas vyhrát, dovést do vítězného konce, tak bude slavit titul mistra České a Slovenské republiky ve hře FIFA. Messi. Zase se dokázal uvolnit, zvolil přihrávku Iniestu, Suárez, výtečný blok Rafaela Varana, ale nakonec se Kobe ještě dostal k jedné střele a ta končí gólem 2-1 pro Barcelonu. Neymar se poprvé ve finále zapisuje do střelecké listiny a Valvyho teď nečeká jednoduchý úkol, i psychicky to bude těžké, ale podívejte se, hned je tu příležitost a Ronaldo dává gól, je vyrovnáno. Tak tohle je fantastická odpověď od Valvyho.
vedení Kubimu vydrželo tak 4-5 vteřin do reálného času. Nádherná akce a poklidné zakončení Cristiana Ronalda. Jeho druhý gol v tomto zápase. Teď navíc Valve může okamžitě znovu zaútočit, jenomže Ronaldovi přihrávka nevyšla. Iniesta, Messi. Dobře se tam vrátil Casemiro. Stáhl se mezi stopery a zavřel volný prostor pro Lionela Messiho. Marcelo teď čeká na pohyb. A Messi Rodriguez nakonec ho ale jeho přihrávka nenašla. Blíží se závěr prvního poločasu, stále je všechno vyrovnáno. Ale takhle má ve finále přesně vypadat. Napínavé až do samotného závěru. A tady se znovu otevírá prostor pro Valveho, breaková situace, Ronaldo, bravo, včas vybil z branky. Jordi Alba tam včas zatáhl jednou Ronalda za dres, čímž ho rozhodil a Valve už se pak do zakončení nedostal. Teď se mu ale otevírá další příležitost, tahle přihrávka, ale pravděpodobně k Ronaldovi neprojde, pokud Piqué neudělá chybu, kterou sice udělal, jenomže míč okamžitě zamířil k Bravovi. Koby rozehrává nakrátko. Teď by potřeboval trochu uklidnit hru. Messi, Rakitic. Z levé strany Neymar čeká na Jordiho Albu. Nakonec si rozmyslel otočku směrem do středu a Messi se snaží vysunout Rakitiče. Suárez a fantastický navaz. Teď Valve ho podržel brankář, ale bude muset jej podržet ještě při tomhle rohovém kopu. Neymar si centr pravděpodobně zopakuje, ten míří na zadní tyč a uvidíme další roh. Tentokrát centr na bližší tyč a míč se odráží pod nohy Javier a Mascherana a Kobe jde znovu do vedení. 3-2 v závěru poločasu. Valve bude mít pravděpodobně až druhou půli na to zkusit opět vyrovnat a nejlépe pro něj otočit zápas, pokud chce vyhrát. Valve se musí hecnout, jinak opět potvrdí tu svoji pověst věčně druhého. Už má na svém kontě opravdu nespočet finálových klání. Většinou z nich ale vyšel jako druhý. Rakitic, Messi, Iniesta, znovu Messi. Výborně Sergio Ramos, ale může poprvé ve druhé půli zkusit zaútočit Benzema. Bale, Ronaldo, Luka Modrič to zkouší po pravém křídle, ale je tam pod tlakem od Jordiho Alby a ten odzbrojil hvězdu chorvatské reprezentace a samozřejmě i Realu Madrid. Teď to ale Kobe přehnal s ekvilibristikou, Valve to ale nepotrestal. Messi nalevo úplně volno pro Neymara, ten si předkopává balon tak, aby se dostal mimo dosah bránících hráčů. Už se protáhl do pokutového území, Valve si musí dávat pozor na fauly v tomhle prostoru. Messi dokázal dostat balon až Hardovi Turanovi, ale ten se do zakončení nedostal a tak může přijít útok na druhé straně. Bude z toho vhazování na útočné polovině pro Valveho. Době, kdy uběhlo 10 minut herního času z druhého poločasu, Valve stále ztrácí jeden gol. Bale. Ale přihrávka na Chamese Rodriguez, nakonec propadne až k Modričovi, ten ale už neměl dostatek prostoru na to, aby dokázal zakončit, je to jenom odkop od branky Claudia Brava. Koby teď tlačí čas dopředu. Ale samozřejmě i na něj může přijít nervozita. Ono to není jenom tak vyhrát mistrovství České a Slovenské republiky. Messi, Iniesta, Rakitic, Neymar, rychlá kombinace, která ale skončila u Chamese Rodrigueze. A na druhou stranu startuje Benzema, který vysunuje Garetha Balea. Bale, velká šance, je vyrovnáno! Odbyla přesně hodina hry a Gareth Bale znovu srovnává tenhle zápas. A bude to ještě hodně zajímavé. Stria BBC už tedy zbývá jenom gól Karima Benzemy.
Uvidíme, jestli bude závěr tohoto duelu svázán taktikou. Samozřejmě ve hře je také prodloužení. Messi. Tady se otevírá prostor pro Suáreze. Teď Valve musí zabrat defenzivě a to se mu podařilo. Ronaldo. Na podruhé našel prostor pro přihrávku na Luku Modriče, jenomže ta nebyla vůbec přesná. Takhle se Valve ke čtvrtému golu nedostane. Teď může zkusit své štěstí zase Kuby. Alba. Neměl komu, počkal na Neymara a ten v tísni. Dokázal nakonec ještě míč udržet pro Kobyho. Neskutečná záležitost. Jenomže dlouho si Kobe míč na útočné polovině neužil. Už tu zase operuje Valve, který má výhodu. James Rodriguez hledá prostor pro přihrávku. Nakonec možná trochu zbytečně zasekla, míč se dostává až k Marcelovi, který by mohl zakončit a dává gól. 69. minuta, Valve otáčí vývoj tohoto zápasu zase na svoji stranu a vede 4-3. Ještě ale zbývá 22 minut herního času. Bylo vidět, že Valve si dává pořádně pozor na to, aby měl Marcelo exkluzivní střeleckou pozici, protože přece jenom je to levý bek. A podařilo se. 4-3. Za tohoto stavu by se hrál ještě jeden rozhodující zápas. Valve ale ještě musí 20 minut vedení udržet. Nebo ji samozřejmě znásobit, aby měl větší klid. Centr Jamese Rodriguez. Ronaldo se tam tlačil v hlavice, ale obrana Barcelony byla teď skálopevná. Neymar. Suárez. Znovu Neymar. Zleva Jordi Alba. Barcelona má výhodu. Jordi Alba se snaží prodrat k centru, ale výtečně Dani Carvajal. A na druhé straně je podobný souboj a Ronaldo s Neymarem. A Ronaldo by se mohl dostat k tomuhle míči. Javier Mascherano ale zabral. Zapl motor. Nakonec byl u míče jako první. Messi. Znovu se tam otevírá prostor pro průnikovou přihrávku. Skvěle Rafael Varane. Všichni by si určitě přáli vidět ten třetí rozhodující zápas. Zatím k němu má Valve nakročeno. Ještě 12 minut herního času. Neymar. Nenašel cestu dopředu. Znovu se do defenzivy zapojuje i Karim Benzema. Neymar. Snaží se mu stínovat Sergio Ramos a teď přišla chyba v rozehrávce a Modrič může poslat balón dopředu. Bale. Ale Ronaldo nepředvedl zrovna ideální náběh. Teď se ale nemají Bale s Ronaldem co vyčítat. Ta přihrávka mohla být rozhodně lepší. Marcelo. Míč se dostává až k Baleovi. Benzema, James Rodriguez, Valve už je ve vápně, ale tohle nebude ani penalta, ani gólová šance. Kobe by se ale potřeboval dostat na útočnou polovinu, do konce zápasu zbývá 6 minut a tady je velká šance pro James Rodriguez, ještě přihrávka a fantastický Claudio Bravo udržel Kobeho veře v tomhle druhém zápase. Myslím, že brankaři na obou stranách se vyznamenali hned několikrát během těch dosavadních téměř 180 minut. Valve teď trochu potřebuje ušetřit čas, který pro něj běží strašně pomalu, zatímco pro Kobeho strašně rychle. Rakitič, Messi, teď situace 3-2. Turan je vyhnaný trošičku do úhlu. Je otázkou, ale co vymyslí s balonem. Marcelo ho nepustil k ničemu. Messi, přihrávka na Neymara. Neymar se snaží obtočit, nakonec přihrává Mascheránovi ještě. Barcelona roztahuje hru až na Albu, tam přišel zkus, Valve měl teď štěstí, že nedošlo ke kontaktu, ale je to šance a je vyrovnáno. To je neskutečné, nastavený čas druhého zápasu a Kobe srovnává na 4-4 a s největší pravděpodobností uvidíme i ve finále prodloužení. To je drama. Teď se ani jedna strana nemůže dovolit chybu a ta nakonec možná přichází velká šance pro Ronalda. Tohle bude co? Vůbec nic, uvidíme prodloužení, ještě jednou připomínám, že se hraje klasickým stylem 2x 15 minut, pokud se v něm nerozhodne, stav bude po těch 30 minutách stále vyrovnaný, uvidíme penalty, které jsou ve FIFA 17 hodně, hodně kruté. Samozřejmě je logické, že přijdou nějaké změny, Isco místo Jamese Rodrigueze, Kovačič místo Modriče a Alvaro Morata vystřídá Casemira.
Ne, Karima Benzemu. Zas takový resto nebude. Bell se posune na podhrot. Morata na hrot. Na druhé straně jde na plas Busquets, Gomez a dál už jsem to nepostřehl. Můžete si to každopádně přečíst grafice, která za chvíli naskočí. První poločas prodloužení začal a Valvi se hned tlačí do golové šance. Kovačič, tady je Isco, jeho střela, neskutečný zákrok. Znovu v podání Kobiho. Teď ale rohový kop, Ronaldo v centr na bližší tyč, ten míč se k němu vrátí. Další centr a hlavička, jenomže Alvaro Morata nedostal. Claudia Brava potlák, ten ale teď hodně přiriskoval rozehrávku, štěstí pro Kobiho, že toho Valvi nedokázal využít. Messi. Gomez, Suárez, zpátky ke Gomezovi. Vidal. Suárez v offsideu. Tahle akce bude přerušená, Valby bude rozehrávat z klidu. Prvních zhruba 6 minut, třetina, tedy z prvního poločasu prodloužení je pryč. Isco, faulovaný. Valby rychle rozehrává, Casemiro. Vypadalo to, že přihrávka by měla jít na Bale, Valve nakonec vol jinak a vypadá to, že to řešení bylo dobře. Tady je prostor pro Marcela, jenomže rychle se tam stáhl Alex Vidal. Gomez. Koby zatím čeká na svůj alespoň první náznak příležitosti prodloužení. Messi, ten už toho má celkem dost. Kovačič jenom odevzal balón soupeři. Znovu Messi. Suárez daroval teď Valvimu balón. Jak s ním naloží? Isco. Snaží se protlačit hned přes tři hráče. Udržel ten balón. Ronaldo. Tady je Kovačič. Dokázal se uvolnit. Střelecká pozice a je to gól! Valvi měl tentokrát štěstí na své straně. Posledním, kdo se dotkl míče, Alvaro Morata. Navrátilec do bílého baletu a je to 5-4 v závěru prvního poločasu prodloužení. Kobe bude mít zhruba 16-17 minut herního času na to, zkusit se ještě vrátit do hry a ukončit celé finále už po druhém zápase. To ale samozřejmě Valve chce razantně odmítnout, což teď dokázal gólem Alvara Moraty. Tím třetím hráčem, který nastoupil jako čerstvá síla, je Muner na pravém křídle, který se teď dostává k balónu. Čeká na pohyb Messiho, nakonec zvolí individuální řešení, ale tahle přihrávka na Neymara neprojde. Valve teď zvládla defenzivu na výbornou. Ronaldo. Konec prvního poločasu prodloužení. Valvi se dostal v jeho průběhu do vedení. Žolík Alvaro Morata se o to postaral ve 104. minutě. A Kobe teď musí převzít iniciativu v závěru prodloužení. Suárez. Messi. Munir. Tady Alex Vidal. Nakonec si našel přestup přes Marcelo, ale ten balón se rychle stočil mimo hřiště. Isco. Nákop na Moratu si Barcelona pohlídala. Gomez. Munir. Gomez. Každá šance by mohla být klíčová. Keylor Navas teď dobře zasáhl. Rohový kop. Piqué se dostává k balonu a nůžky, respektive takový half volley. A Luise Suárez. Teď zkusil překvapit Valviho. Ten si ale poradil. Ještě 8 minut prodloužení. Valvi vede 5-4 a teď může zkusit zaútočit. Kovačič. Carvajal. Není tam zatím moc prostoru, teď snad pro Carvajala, Kovačič. A tady je Alvaro Morata, obrovská šance, neskutečný Claudio Bravo. Valvi alespoň ušetří čas, bude zahrávat rohový kop. O to se postará Gareth Bale, nebo ne? A konec Isco. Ten centr není vůbec špatný, Bravo si ale došel pro ten balón z hlavy Cristiana Ronalda. Kobe už má ale jenom 3 minuty a začíná hrát vabank. Messi. Valve musí dostat co nejvíce hráčů za balón.
Teď bude důležitý každý blok, což se podařilo Marcelovi, ještě ale jednou Messi, už se blíží závěr prodloužení, poslední minuta, Valvi stále vede a skvěle tam zasál Dani Carvajal a Valvi teď bude šetřit čas, jak jen to půjde. Tenhle balon neprojde na Ronalda. 2 minuty se nastavují, to je ještě čas na minimálně jeden útok pro Kobiho. Suárez, Mascherano. Valvi se dostává k balónu, teď nesmí riskovat, nakonec si vynutil nedovolený zákrok a zdá se, že uvidíme třetí rozhodující zápas. Teď Valvi nebude spěchat s rozehrávkou, jako by si je vědom, že tady už je konec. Rozhodčí, co nevědět, ukončí tenhle zápas. Valvi srovnává na 1-1 na zápasy a my uvidíme to maximální rozuzlení, které jsme si všichni přáli, třetí rozhodující duel mezi Valvim a Kobim. Jak je vidět, oba hráči to chtějí mít za sebou, jsou to neskutečné nervy. Valvi bojuje o to, překonat tu svoji pověst věčně druhého. Teď mají k vítězství zase oba stejně blízko i daleko. Casemiro. James Rodriguez, tady je prostor pro Bale, jeho rána a další břevno Valviho ve finále. Rakitic. Suárez, Messi, Turán, Vidal, Iniesta, něm znovu Turán, Messi. Tahle akce Barcelony je ale zastavená a Valvi vyráží dopředu. Ronaldo teď ale musí přidat, jestli se chce dostat k tomu míči. A to se mu nepodařilo. Dobrou práci odvedl Alba, jenom že Neymar teď naservíroval míč zpátky Ronaldovi. Tomu rozhodčí ukazuje, ať stává, že se o faul nejednalo. Ani z téhle šance, z tohle náznaku, Valvi nevytěžil střelecký pokus. Na druhé straně no fouls, že Turan nedostal míč do zámezí, teď ale může připravit golovou přihrávku. Nakonec ale provál ideální moment a Rafael Varane celou situaci vyřešil. A tady se rýsuje situace 3-2, hráči Barcelony se ale včas vrátili a nakonec to vyřešil hned ten první, Javier Mascherano. Naopak na druhé straně uniká Messi, míč mu ale utekl. Dokázal ještě zaseknout a dostat balón do strany na Neymara. Tam si to Valvi pohlídá a raději odkopne balón. Jenom na auto je vazování. Benzema. Míč se znovu dostává k Mascheránovi, ale teď oba hráči ve středu pole pracují skvěle, co se defenzivy týče. Teď Ronaldo dobře technicky, tady je prostor pro Bale, který se ale k zakončení nedostane, tohle možná vypadalo na penaltový zákrok, rozhodčí ale nakonec zůstal v klidu a nechal hru pokračovat. Čtvrt hodina za námi, stále je stav 0-0. Turan, Iniesta, výtečně Casemiro, tvrdě, ale čistě, Ronaldo, Benzema. Tenhle balón by měl najít Ronalda, jenomže našel pouze Jordiho Albu. Ten umí tu ztrátu centimetrů na Ronalda vynahradit u svojí pružností. Bale. Ronaldo výtečně se dokázal uvolnit, co ale vymyslí dál, byl faulovaný, tohle se musí pískat, standardka pro Valviho. Tentokrát by to chtělo ale něco lepšího, než jen trefit zeď. 20. minuta. Ronaldo se staví k tomu balónu. Bude se snažit najít prostor. Ronaldova dělovka a zákrok. Claudia Brava. Roh pro Valviho. Rozehrávka na krátko. Rodriguez centruje. Tam je Casemiro, jeho hlavička, ale míří mimo. ...22 minut odehráno ze třetího rozhodujícího zápasu. Stále čekáme na to, kdo otevře skóre. Ronaldo. Tohle bylo také na hraně faulu, ale rozhodčí nakonec Pikému trošičku tvrdší zákrok odpustil a proto může Neymar pokračovat v útoku. Messi. Suárez. Benzema. Tady je Lionel Messi. Po něm Suárez a velká šance pro Kobiho. Nava se snaží
snížit co nejvíce střelecký úhel a Valve to teď zvládl na výbornou. Tohle byla jasná golovka, ale Kobe se s tím nedokázal poradit. Modrič. Carvajal. Znovu chtěl vrátit Modričové místo toho, je tu ale další útok Lionela Messiho. Přihrávka ale míří do offsideu na Luise Suareze. Valve se vrátí k balónu. Zatím je to nejdelší čekání na gol z těch tří finálových zápasů. Suarez. Rakitic. Messi z první chtěl vysunout Iniestu, který se nakonec dostane k balónu, ještě přihrávka před prázdnou brankou, fantasticky na vás. I když mu přálo štěstí, Kobe teď předvádí gesto frustrace, ale prostě taková ta FIFA někdy je. Marcelo. Oba hráči přes takovéhle momenty musí zůstat plně soustředění, protože pak by mohly přijít chyby jako teď. Tohle je faul minimálně za žlutou, kterou také Javier Mascherano dostane. A Valve má další pokus ze standardky. Opět to vypadá na přímý pokus na branku, je to trošičku dál, 33 metrů. Navíc Kobe vidí, kam Valve zhruba míří, může tedy rozložit obránce, další rána a Valve vytěžil z té standardky alespoň roh. Z toho se může stát cokoliv. Vypadá to ale, že Kobe si další standardní situaci pohlídá. Neymar. Iniesta, Messi. Nasadí jesličky Ramosovi, tady je Iniesta, technický pokus a Valve si dává vlastní gol. Rafael Varane dotlačil míč, bohužel pro Valve ho do vlastní sítě a Kobe v 37. minutě jde v rozhodujícím duelu do vedení. Rodriguez přihrál jenom Iniestovi. Turan. Suarez. Bílý balec se dostává zpátky k míči, ale jenom na chviličku. Tady už je zase Messi. Marcelo vrací míč Valvimu. Bale. Benzema nepřebral ten balón. Teď je vidět, že Valve trochu opařený. Musí se z toho ale co nevidět dostat. Za chvíli ho čeká poločasový hvist a konec prvního poločasu. Messi. Přihrávka na Neymara. Co vymyslí brazilský šikula? Jenom střelu do prvního slonícího hráče. Ronaldo. Tentokrát mu to technicky nevyšlo, ale míč se odrazil jenom k Rodriguezovi. Znovu Ronaldo. Tady je Karim Benzema, ten ale není zas až tak rychlý jako Bale nebo Ronaldo, ale má zase v dispozici přece jenom silovější parametry. Tentokrát ale nepředal nikomu ze svých spoluhráčů balon. 3 minuty nastavení. Kobe drží nejtěsnější vedení po vlastním gólu Rafaela Varana. Tenhle balon bude dlouhý. Ale nemyslím si, že by rozhodčí ještě nechal Valveho jednou zaútočit. Přesně tak. Konec prvního poločasu. V rozhodujícím duelu vede Kobe po první půli 1-0. Tady vidíme jedna jediná střela na branku, byl z toho gol navíc pro Valveho vlastní. To je určitě situace, za které nechcete prohrát a rozhodující zápas. Valve má 45 minut herního času na to minimálně srovnat a třeba se vynutit další prodloužení, ve kterém uspěl v tom zápase číslo 2. Ronaldo. Modric se k balonu nedostal, naopak dopředu může vyrazit Rakitic. Valve fauloval. Rozehrávky se ujme Jordi Alba. Rakitic. Suarez spouštěl na Messiho, ale tahle akce nebyla dotažena k dokonalosti. Teď ale Kobe mu vychází všechno, na co sáhne v defenzivě. Výtečný zkus. Ramos teď zbrousil Lionela Messiho a Valve z toho může těžit, teď ale musí zabrat Gareth Bale, ale Mascherano ho nepustil k balónu. Tahle rozehrávka ale není zrovna ideální, Benzema snažil se nahrát Baleovi, bude mít ještě jednu příležitost, stále Benzema, Bale
Obtočil se sice kolem jednoho strážce, ale rázem byl před ním Andrés Iniesta. Tady míč poslal na půlící čáru. 10 minut z toho času, který má Valve na vyrovnání, je pryč. Navíc Kobe vyráží na steč. Messi se zbavil hned 2-3 hráčů a teď může servírovat balon do vápna. Tam se k balonu sice dostává Valve, ale jenom s problémy dokázal odvrátit. Bale. Ronaldo obsazený. Tahle přihrávka jen těžko mohla znamenat úspěch. Neymar. Zastavený faulem. Možná se slyšel teď Kobeho říkat nepískej, to je fakt, že mohl být trošičku schovývavý a nechat mu výhodu. Teď výborně Casemiro. Odhadl lépe ten odskok balonu než Rakitic. Barcelona ale okamžitě zase zpátky u balonu. Mascherano. A kde je Suárez? Neprošel přes Carvajala, jenomže Barcelona bude zahrávat další roh. Kobe rozehrává nakrátko. Centr Iniesty odklizený jedním z hráčů Realu Madrid. Vidal. Turán. A tohle bude míč pro Keylora Navase. Valve ale musí něco vymyslet směrem dopředu. Odehráno je téměř 65 minut. Toho času začíná být čím dál tím méně. A to i pro Didův ovladač. Ale ten by měl do konce tohoto duelu bez problému vydržet. Messi. Jenom k Marcelovi dostal balon. Valve čeká na nějakou příležitost. Chybu Kobeho v defenzivě. Zatím ale nepřichází. Pravděpodobně uvidíme nějaké změny v sestavě. Možná i v rozestavení. 4-3-3. Lucas Vázquez nastupuje na hrací plochu, místo Chamése Rodrigueze půjde na plac také Morata. A novým hráčem na hrací ploše je také Isco. Iniesta. Messi. Rakitic, Suárez. A tady je prostor pro Neymara, obrovská šance pro Kobeho, ale Neymar teď zahrál jako žáček. Tohle by měl hráč jeho formátu proměňovat. S grácí. Morata. Měl teď štěstí v rozehrávce, Casemiro, Valve mu se otevírá prostor, Casemiro ale zvolil ještě o kličku navíc. Už tam byl otevřený prostor, teď ale Valve může pokračovat v té akci, Isco. Už je ve vápně, co vymyslí? Ne. Tahle klička nebyla správnou volbou. Iniesta odebral balón svému soupeři. Výhoda pro Barcelonu je pryč po jednom z faulů mimo hru. Messi, situace 2-1 a Kobe může udělat Valve mu ještě větší problémy. To se mu nepodařilo a Valve okamžitě nakopává balón dopředu. Morata, Bale. Ještě 15 minut. Casemiro, Ronaldo, Morata, Ronaldo, ještě vrací Moratovi, Moratova střela tečovaná, uvidíme další roh. Ale to není to, co Valve požaduje, on chce vidět góly. Kobe ale stále drží nejtěsnější vedení. Bale, Iniesta se dostává k tomu balónu a Suárez může poslat balón definitivně do bezpečí. Volí konstruktivní řešení a to je úspěšné. Neymar. Isco ho stáhl k zemi. 10 minut do konce základní hrací doby. Barcelona stále vede 1-0. Teď už začíná Kobe hrát také trochu takticky. Šetří čas. Ale čas od času se to nevyplácí. Občas přijde nějaká ta úplně zbytečná chyba v rozehrávce. Zatím si ale Kobe výrady. Teď se ale Valve dostává k balonu. Casemiro, po něm Morata. Isco. Vázquez.
Zatím ale není nikdo ve vápně, Vázquez nemá komu předat balon. Zkusil to na hranu vápna, nádherná akce. Na jejíž konci byl Alvaro Morata, který ale dal do toho balonu až moc velkou razanci a ohrozil některé z fanoušků zhruba v páté řadě Santiago Bernabéu. Ještě má Valve 5 minut na to vybojovat alespoň prodloužení. Ronaldo. Teď je Real v přečíslení, tady je Gareth Bale, pustil si balon na praváčku, Baleova střela, ještě je dorážka Ronalda, je vyrovnáno! 87. minuta a Valve srovnává na 1-1. To je neskutečné. Velké oslavy si zaslouží tenhle gól a Ronaldo si jich užívá. Nádherná akce. Takhle v závěru. To je neskutečné. A já si myslím, že všichni víte, že tomuhle zápasu by opravdu slušilo prodloužení. Penalty snad klukům ani nepřeju, protože tam to občas nebývá fér, ale... Těch 30 minut navíc by mohlo být zajímavých, ale stále je tu ještě čas na to rozhodnout. O případném titulu mistra České a Slovenské republiky ve FIFA ještě v závěru tohoto zápasu v základní hrací době. Gareth Bale dostává se k prostoru pro centr Morata. Vázquez, Isco, může vystřelit, tečovaná rána, ještě to bude rohový kop na slaveném čase. Tahle akce mohla dopadnout lépe a Valve to ví, rozehrávka na krátko. Tam je Rafael Varane, ještě se míč odráží znovu k Iscovi. Tady je Varane, jeho střela a ještě jeden roh v nastaveném čase. Gareth Bale už teď bude servírat balon přímo do vápna, ten míč míří na autoevazování, nebo to Messi stihne? Nestihne, ale my uvidíme prodloužení v třetím finálovém a rozhodujícím zápase. Obrovský potlesk pro oba aktéry, to je neskutečné, co předvádějí. Valve dokázal srovnat i třetí duel a vybojoval si. Klasické prodloužení, uvidíme minimálně 2x15 minut. Valve už využil svá střídání, teď už se může maximálně tak vrátit ke svému rozestavení. Změny může připravit samozřejmě také Kuby. Znovu jde na plac Gomez, Munir. No tady fandí Valvimu. Musím se zeptat, kdo fandí Kobimu, někdo se určitě najde. Tak vypadá to, že síly v publiku se trošku vyrovnaly. Možná za to mohou i výkony Kobiho ve finále. Nebyl daleko od toho, aby se stal mistrem České a Slovenské republiky. Teď k tomu má opět stejně blízko i daleko jako Valvi. Morata. Že by první šance prodloužení, ne, Javier Mascherano teď ukázal, že je zkušeným obráncem. Suárez. Teď se srazili dva hráči Realu a Suárez se vrátí k balónu. Musí to tam vyřešit Valve, co nevidět, jinak by mohl přijít problém. Messi ale neudělal s balónem nic, ale vybojoval standardku. Koby si počká na to klasické rozehrání, tohle je exkluzivní pozice. Jak jsem ale říkal, standardky jsou předělané ve FIFA 17. Je otázkou, jak je Koby stihl natrénovat. Zhruba polovina prvního poločasu prodloužení je pryč, tenhle balon letí nad. Valve si oddychl stejně tak jako Keylor Navas v jeho brance, který nemusel zasahovat. Ronaldo. Morata, znovu Ronaldo a tady je prostor pro Garetha Bale, snaží se tam znovu stáhnout Mascherano a znovu to stihl. Bude z toho ale out pro Real Madrid, tedy pro Valveho. Posledních 5 minut prvního poločasu prodloužení. Tenhle balón měl najít Alvara Moratu, ale obrana Barcelony si zdá se znovu poradí. Bale. Morata. Nedostal se ke střele. Barcelona se ale teď nemůže dostat přes polovinu. Může to zkusit Munir. Zbavil se Marcela, ale toho tam zastoupí. A Rafael Varane na levé straně. A zastoupil ho víc než úspěšně. Valve nebude riskovat. Dlouhý nákop dopředu. Teď by mohla přijít oba hráče
draho, jakákoliv chyba v rozehrávce, obzvlášť na vlastní polovině, což teď Valvy předvedl. Iniesta, ten už je skoro mrtvý na trávníku, naprosto bez energie. Vidal. Munir. A zase skvělý zákrok Sergio Ramose. Na Valvy odklízí balón a pryč. Messi. Už běží nastavený čas prvního poločasu prodloužení a Valvy se nedostane do breaku, protože rozhodčí ukončuje první poločas prodloužení. Wow. Ještě 15 minut. Ať už tohle finále vyhraje kdokoliv, myslím si, že jsme sledovali opravdu úctyhodné finále. Plné emotivních momentů, tak jak už to u FIFA bývá. Ta hra je hodně často nefér, ale když už to dotáhnete takhle daleko a dočkáte se toho úspěchu, tak pak to je neuvěřitelná podsta a neuvěřitelný pocit. Uvidíme, jestli si vítěz bude muset projít i finálovým penaltovým rozstřelem, nebo jestli stihne rozhodnout během následujících 12 minut herního času. Isco. Na pravé straně Carvajal podporuje útok, snažil se vrátit balon Iscovi, nakonec si pro něj došel Bale, jenomže vybíjal z offsideu. Ještě 10 minut. Gomez. Alba. Messi ho nepustil a nakonec pustil k míči Rafael Varane. Valvy se to ale snaží napravit, což se mu z části povedlo. Vazování na úrovni půlící čáry. Alba. Rozehrál na Mascherana. Znovu Jordi Alba. Teď Valvy zaspal na pravé straně své obrany. Jak toho Koby využije? Jordi Alba se snaží motat hlavy obráncům Reálu, ale poslal jenom patičku do autu. Ještě posledních 5-6 minutek herního času. Morata. I Valve daroval balón soupeři, okamžitě si ho ale vybojoval zpátky. Tady je Casemiro, ten už také nemá zrovna dvakrát silná rozdávání. Valve mu teď vychází pressing, ale nakonec přeci jenom Morata byl posledním hráčem, který se dotkl míče na hrací ploše. Vazování pro Barcelonu, době, kdy zbývají zhruba 3,5 minutky herního času do konce druhého poločasu prodloužení. Stále je vyrovnáno, všechno nasvědčuje tomu, že uvidíme penalty. Vidal, 2 minuty. Munir si ukázal, kam chce balón, nedočkal se, tady je šance pro Barcelonu. Neymar byl strašně blízko, ale Valvy v poslední minutě zachránil celou situaci. Sám se do breaku očivně nedostane, už běží 2 nastavené minuty druhého poločasu prodloužení rozhodujícího zápasu o tom, kdo se stane mistrem České a Slovenské republiky. Ronaldo se do zakončení nedostane a my uvidíme penalty. Valvy už tady dokázal jeden penaltový rozstřel zvládnout, nevím, jak na tom je Koby. Už si zvládnul penalty tady? Nebo jsi nemusel? Co? Jsi dal penalty? Tak Koby ještě nekopal. Valvy tady může využít předchozí zkušeností, byly to pořádný nervy. Jako první Cristiano Ronaldo a tedy Valvy bude zakončovat. Samozřejmě ten ukazatel se schová. Ronaldo versus Bravo, první penalta. Valvy neproměňuje hned první pokus. Teď Luis Suarez proti Keyloru Navasovi. Koby se může hned na začátku dostat do výhody. Suarez se trefuje. 1-0 pro Kobyho po první sérii. Gareth Bale. Ten proměňuje naprosto suverénně, vyrovnáno, ale Koby má kop dobru. Jak ho využije brazilský forward Neymar? Koby drží své vedení 2-1. Valvy teď nesmí zaváhat. Isco suverénně do pravého horního winglu. Bravovi branky. Musí ale bezesporu jednu penaltu minimálně chytit. A Messi proměňuje suverénně středem. Morata proti Bravovi. Morata se trefuje doprostřed. Stejně jako Messi s větší razancí.
Sona vás proti Iniestovi. Zase středem. Koby teď, pokud chytí, stane se mistrem České a Slovenské republiky. A to se mu podařilo! Koby se stává mistrem České a Slovenské republiky ve hře FIFA pro rok 2016. Obrovská gratulace, byly to nervy. Žel Valve opět končí druhý. Ale myslím si, že se nemusí opět za svůj výkon sedět. Opět ze sebe vydal maximum, dokázal se dostat až do toho úplného závěru. Gratulace Kobimu. Valve, nevěž hlavu. Známe tedy mistra České a Slovenské republiky pro rok 2016. Už se pro něj připravuje slavnostní plaketa. A dostane samozřejmě také nějaké ty dary. Michale, moc díky za skvělý komentář. Bylo to napínavý do poslední chvíle. Já jsem teda fandila Valvimu a Reálu, ale bohužel měla jsem smůlu. Valvi tady říká, že už nehraje prej. Ale myslím si, že mu to vydrží jenom tak do zítra. Já si myslím, že Valve by si zasloužil stejně jako Kobe potlesk za ten výkon. Valve, já vím, že se ti nebude chtít mluvit, ale upřímně řečeno nic jiného ti nezbyde. Takhle to chodí, když na Nově dělám rozhovory s fotbalistama, jo? Tak si to aspoň vyzkoušíš. Valve, zase druhý místo, zase. Proč, jak se dostalo? Co na to říkáš? Nevím, už asi jsem zakletej nějak, já nevím. To už si to nesu sebou prostě od začátku, co hraju. To druhý místo mi je souzený. Na druhou stránku, kdyby mi někdo řekl, že budu před turnajem druhej, bral bych to všema deseti. Po průběhu posledního zápasu si myslím, že jsem byl jednoznačně lepší. Střelil na branku, já nevím, x-ku jedný nebo dvou. Ale taková je FIFA, no. Bohužel není to nic novýho, i když je to nová FIFA, pořád tam je faktor štěstí a každopádně Koběko hrál velmi dobře, zodpovědně. Nechci říct, nevím, jako určitě bylo to vyrovnaný finále a penalty už jsou o štěstí. Takže jako Kobimu všechna čest. Jsi zklamaný dvojnásob, že opět tě zklamaly právě penalty, protože ty s tím máš neuvěřitelný problémy. Sice v průběhu turnaje se s nima popral docela slušně, měl jsem teda štěstí, ale tentokrát teda bylo štěstí v těch penaltách na Kobyho straně. Zase v tom rozhodujícím zápase. Je strašně smutný, že hnedka první penaltu s Ronaldem kopnu vedle, no. Ale to už je, já nevím, jako asi sebevědomí už od začátku, když to jde s tím, že ví, že prostě na ty penalty neumí, většině druhej a no, tak se asi přivolal jsem si to sám asi, no. Takže do příštího roku zapracuješ na sebevědomí. Já si nemyslím, že sebevědomí mám špatný, ale jakmile přijdou penalty a ve finále ještě k tomu, tak to asi jde samo prostě všechno pryč, to sebevědomí a v rukách to asi je špatně, nevím. Ještě jednou velký potlesk pro Valveho. Druhý místo na mistrovství České a Slovenské republiky ve hře FIFA. Tak pojď. Koby, ty jsi, pokud si dobře pamatuju, už nějakou tu lanku vyhrál. Teď to je ale samozřejmě něco úplně jiného. Finále mistrovství České a Slovenské republiky. Ty jsi vítěz, za chvíli si uneseš plaketu, co to pro tebe znamená? Já mám neskutečnou radost, jsem rád, že jsem to mohl vyhrát a jo, neskutečný pocit neumím popsat, jo. Když neumíš popsat pocit, ty umíš aspoň popsat ten zápas. Z tvýho pohledu, Valve nám řekl svůj názor. Jo, měl jsem hodněkrát štěstí, byl to vyrovnaný, on měl plno šancí taky, v tom posledním zápase jsem si jich tolik nevytvořil, ale měl jsem štěstí, na penalty jsem vyhrál a jsem za to rád. Trénoval jsi ty penalty, protože přece jenom opravdu jste neměli ani jeden dostatek času na to pořádně vypilovat FIFA 17, jsou nový standardky, nový penalty, no celkově, nový engine, takže prostě ta hra se chová jinak.